Ahoj, já jsem Kaško z Kačina knihovna a dneska si představíme Smrtící řeku od Dervily McTiernan, která vyšla pod značkou Vendetta. Jdeme rovnou na to, ať to moc dlouho nezdržujeme. Knižka nás zavádí do prostředí Irska, což je samo o sobě velice, velice atraktivní, když si vezmete, že to je spíš detektivka než thriller, teda, jak je na obálce. A jako slibuje to takovou tu temnou atmosféru. A mrazivou. Aspoň teda pro mě. No. Jako příběh se tedy odehrává v Irsku, kde Cormac Reilly, což je hlavní detektiv a hlavní vyšetřovatel, řeší takovou věc, že prostě když jede kolem domu, tak se mu zdá ten dům podezřelý a když se tam jde podívat, tak nachází dvě děti a to by nebylo divný, ale když se jde podívat nahoru, tak je tam nalezena v posteli mrtvá žena, která byla závislá na alkoholu, takže se ta její smrt moc neřeší. A byla závislá na alkoholu a drogách, takže se ta její smrt moc neřeší, aby protože si myslí ty policajti, že jako logicky, když byla na tomhle tom závislá, takže se buď upila, anebo prostě, že se předávkovala těma práškama nebo vůbec. Jenomže jednoho dne nastane zásadní zvrat v době, kdy je nalezen mrtvý muž. Jeho tělo patří Jackovi, právě tomu malému chlapci, že jo, který byl v tom domě před 20 lety. Což není žádný velký spoiler, když si vezmete, že to máte napsaný už v úvodu a že vám to prostě dojde, že to byl asi on. A máte to vlastně už na pár těch prvních stránkách, fakt v úvodu to je, že prostě vám to dojde, když si přečtete úvod. On je nalezen v řece, prostě proto se to jmenuje Smrtící řeka. A policie to má za to, že to byla sebevražda, jenomže jeho přítelkyně Ashling k tomu odmítá uvěřit, protože ho zná a ví, že tohle by Jack asi nikdy neudělal. A já jsem si popravdě říkala, když jsem to četla, tak jsem si říkala, že by to fakt neudělal, že to je divný. Že by zrovna tohle jako udělal zrovna v té době, kdy prostě jako jo. Bylo mi to prostě divný a tak jsem četla dál, jak to bude. Hlavně jsem byla zvědavá, až to bude Ashling vyšetřovat právě s Jackovou sestrou, která se jmenuje Maud. Tomu se budou snažit přijít na kloub. A další zvrat nastane v době, kdy se Cormac rozhodne, že ten případ dořeší, nebo jako prostě dostane to za úkol, ten 20 let starý případ dořešit, že by ho bylo jako dobrý už konečně vědět, co a jak. Tak se pustí teda do pátrání, jak Cormac Reilly, tak i ty dvě ženy. A vlastně máte to. Jo, ještě jsem neřekla, v anotaci je, že právě ta Maud bude obviněna z toho, že zabila svoji matku, což byla ta žena v té posteli. Jak to všechno dopadne, tak to si budete muset přečíst sami. Já vám to říkat tady nebudu. Já jsem po přečtení té knížky jsem si říkala, jako jo, je to dobrý. Říkala jsem si, že autorka píše hrozně čtivě a že ta knížka má prostě potenciál i proto, aby byla prostě v dalším případu lepší. Při dalším Cormacovém případu, který si určitě přečtu, jestli ta knížka vyjde jako v češtině.
Určitě se na tu knížku chystám, na ten další jeho případ. Je to knížka, která je čtivá. Z začátku je i mrazivá, potom se na chvilku ta mrazivost trošku jako útne, půjde stranou. Aspoň teda pro mě, a je to takový poklidný spíš a řeší se tam jako ty důkazy a tohleto a vyšetřování a minulost. A potom tam máte na konci vlastně odhalení toho pachatele klasicky a je tam i jeden mrazivý moment, kdy Aisling, která se teda rozhodla pro to, že půjde zjistit, jak to s tím Jackem vlastně celý bylo, tak se rozhodla, že půjde na to místo, kde ho ta policie našla mrtvýho a on, teda ona vlastně, že jo, tam hledá ty důkazy, jestli tam jako nějaký jsou. A mimo jiný tam je i popis té krajiny, což mi právě chybělo. Ze začátku tam máte ten popis, jak ten dům vlastně vypadá a můžete si ho jako představit. Nemáte tam jako nějaký detailní popisy, ale je to z toho cítit, jak ten dům prostě vevnitř je takový starý a prostě jo, asi to tam bude i prostě smrdět takovou starou, prostě já jsem si představila, že to tam smrdí zatuchlinou, pak to tam smrdí tím alkoholem, že jo, jak tam ta žena pořád jako pije, jo. A je to prostě hrozný místo, kde byste nechtěli být ani vteřinu. Natož pak tolik, jako ty děti tam strávily těch minut. A mně se strašně líbilo, jaký vztah měli Maud s tím Jackem, který už je na začátku popsaný, jaký spolu měli asi tak jako vztah. A prostě, jo. Co se mi na této knížce líbilo dál je Cormac, ten se mi líbil jako vyšetřovatel, i když nebyl takovej jako ten detektiv Anton Brieg z Praskače nebo z Pokoje stínu, ale taky byl fajn. Pak se mi líbila ta čtivost. Možná bych trochu, být autorkou, tak bych v dalším případu zapracovala na tom, když tam slibuje, že to bude v Irsku, ten thriller, což je dobrý nápad, tak bych tam přidala trošku popisu, malinko toho popisu jako té krajiny. A ono to potom, když tam máte ty případy a je tam ta krajina jako taková jako drsná, jako dechá z toho na vás úplně jako taková ta mrazivost a strach, tak to je úplně jiný, než když tam občas je nějaká ta větička, pak dlouho nic a potom zase větička a pak už je zase konec, že jo. To je to jediný, proč jsem tu hvězdičku dala dolů, protože ta knížka je jinak úplně jako zábavná a opravdu jsem se u ní bavila. Ale prostě tohle mi vadilo, že tam nebyl ten popis, že tam ne, ani, jako, ani by mi nevadilo, kdyby tam nebyl ten popis, ale že to nebylo až tak mrazivý, jako jsem čekala. A kdyby tam hlavně nepsali, že to je o Irsku, že jo? Kdyby tam nepsali, že to se odehrává v Irsku, tak bych tak zklamaná nebyla, že tam ta krajina nebyla. Ale je to kriminální debut autorky, takže jsem si říkala, že to je docela, že to je hodně, hodně zdařilý. No, já vám tu knížku v celkovém hodnocení doporučuji, když se na ní koukám. A kdo má rád takový ty pomalejší knížky, kde neteče potoky krve a prostě možná třeba, kdo jste tu knížku četli, tak mi napište, jestli jste toho prvního pachatele pochopili. Já jsem ho teda pochopila, proč to udělal a říkala jsem si, možná bych se zachovala úplně stejně, být v té situaci jako ten první pachatel, ale ten druhý, toho jsem naopak vůbec nechápala. Naštval mě tím a
Zavrhla jsem ho úplně, až jsem ho zavrhla. Prostě jsem si říkala, to není možný prostě. Jak tohle někdo může udělat? Jo. Takže asi tak, to jsou všechny moje pocity z knížky. Děkuji, že jste se na tohle video podívali. Já se s váma loučím, užívejte léto a zase někdy. Ahoj.